Takže dobrý den, naši verní pejskové, vítejte u další epizody našeho epického Let's Playe. Jako první se vám musím omlouvit, že přes víkend nebyly videa, ale bohužel nás postihlo takové malá ztráta v rodině v podobě Andulky, tak jsem za prvé truchlil a za druhé jsme teda jeli na chatu. Uza je dobrá karta, Flame Tanger, co na piču, Rockbiter se dá, Stormforestka je super. Takže jsme jeli na chatu a přesně na tohle je ten Rockbiter. A možná bych to mohl domluvit. Jo, a neměl jsem připravená videa dopředu, ale toto se už nestane, budu teďka makat jako šroub. Možná můžete si všimnout podle tady toho světla, co tu vchází, ale právě je ráno a já jsem ráno už hodně dlouho nevstával. Dopolední hodiny jsem naposledy viděl vlastně minulý týden celý, protože tu furt dělali ty práce or whatever, ale to už je pryč. Teďka máme možnost buď tam hodit Uzu nebo Flame Tank, nebo Stormforge. Stormforge dvakrát to hitnem, kill zadarmo, dá mu to maximálně jednu kartu, 50% šance. Jinak asi si budu hodně často škrávat oko, protože mě fakt alergie, jak asi můžete i slyšet z hlasu, drží za koule a není to zrovna nejlepší, protože jo, to byl podle mě ten správný play. Trošku štěstíčko, nerfnutého netpegla, který po nerfu je teda úplně na hovno, je to jasný disenchant, takže můžeme jenom doufat, že to je nějaká lamička. To nám ani nevadí, protože prostě mohu killnem Rockbiterem? Ne, je blbost. Dáme Lightning Bolt a co myslíte, pěsci? Rockbiter, to Rockbiter or not to Rockbiter? Já tam hodím úzu, to není špatný nápad a nebudu na něho útočit. Protože jestli má celý balík založený na tom, že si healuje netpegla, tak prostě počkáme, až si dolíza všechny karty a vyhráme na fatigue. Jinak nevím, kdy tohle video bude up, protože opět mi vůbec nejede internet. What the fuck are you doing, vole? Tak toto je docela jasný play. Někteří z vás by to tak možná nezahráli. A teoreticky jsem mohl použít ten Rockbiter, ale počítám s tím, že pokud se má jak zbavit Flame Tangu, tak je to spelem. Mohl by se ho zbavit tím pádem, i kdyby jsem ho měl za tontem, takže jsem ho tam prostě vyhodil. Jinak teďka si hodil dvě naše karty, tak doufejme, že to není nějaký Fire Mental nebo nějaká taková OP karta. Ahoj, Fire Mental, zrovna jsem o tobě mluvil. A hodil jsem špatně Flame Tank, jsem si teďka uvědomil. To byla velká chyba, za to bych si zasloužil facku, protože vždycky si to musíte hodit na tu stranu, kde se budou samonovat totemy. Tak toto je kill a Rockbiter na ksicht. Asi jo, anebo bych mohl Fire Mental, Uza a toto bych zabil se zbraní. Anebo Fire Mental, zbraň? To je dobré. To je velice dobré. Zbraň? Ne. Ušetříme dvě HBčka. Elements guide me. To si bych zhodnotil jako dobře využitou exku. Tak, co na nás vytasíš? Embrace the voice, circle of healing. Wow. To bylo docela slušné. Teďka uvažuji, jestli využít Earthshock nebo druhý Lightning Bolt. Protože tady toto je jasný Rockbiter. Já to asi odšoknu. 2, 6, 9. 5, 8 teda. Takže moc, takže buď dám Manatite. Ne, počkej, 2, 3, 4, 7. Vychází to. Tak. Ne, Rockbiter jsem říkal. A tak.
Jinak jsem přece jenom ranky za tento deck nahrál celé 2 dny, takže se omlouvám, jestli dělám nějaké minor chyby, když tak mě určitě upozorněte v komentářích, abych mohl zlepšit svoje gameplay a taky podívání pro vás. OK, takže jedna z těch karet byl Feral Spirit, kterých se můžu aspoň jednoho zbavit Lightning Boltem s Unboundem. Já tam prostě hodím Unbound Azure asi. A seru na to. No i když jednoho bych se měl zbavit, abych si zachránil Mana Tide. Což asi i udělám. Bohužel jsem ztratil ten jak buff, tak líznutí karty, ale za cenu toho, že mi dost pravděpodobně přežije a mám 2 unboundy na další kolo, což je docela epické. Spell damage na boardě se taky vždycky hodí. Vidíte, zase si ani nevšim, že jsem dal za 4. Teď se rozhoduje, co mi zabije. Kurva, kdo si vytáhne prostě 2 top karty z mého deku? To je úplně klasický RNG smůla. Teď si vole vytáhl Firemental a Argent Commander. O, tady toto je jasný play. Bohužel to musím tradenout, ale pokud mi přijde nějaká overload karta, tak to bude dost slušné. Lightning Bolty už nemám ani jeden. Rock Battery jak by smet, pokud se dobře pamatuju, Earthshock mám 1, to není Overload karta, Rock Battery taky ne, tak co to kurva melu. Jinak mám... To snad není pravda a bohužel si myslím, že tam Blood Knight a budeme muset hodit na prázdno. Protože nevím, co by hrál za Divine Shieldy. Jinak použil 2 Thought Steely a 2x si vytáhl Lightning Storm. Nějaký bug? Nějaký fucking bug? Nebo já nevím? Ale teď to kurva není možné. Jak si může někdo Thought Stealem 2x vytáhnout 2 stejné karty? Někdo, kdo studuje matematiku, tak mi to kurva vypočtěte v komentářích, kolik je tady toto šance, protože tohle jsem ještě fakt nezažil. Jinak už použil všechny moje karty, pokud dobře počítám. Že použil 2 Ferali a 2 Lightning Stormy. No hele, Lightning Stormo. Teďka asi zahraju Arguse, abych vytlačil Blood Knighta z range od psíka a dobiju ho. Tak. Healing Totem se hodí, Holinovu už má jenom 1 a ta by stejně zabila víceméně jenom Blood Knighta. A pokud ji nemá teď, tak do dalšího... Zlatá Isera. Ach jo. Tak doufejme, že si nevytáhl Isera Awakens a hážeme tam Gadgetson Hex Stormforged? Jo. A druhý Hex, výborně, tak máme třeba na zlatého Ragnarose. Dám mu teda za 2 do ksichtu, kdyby náhodou měl Harrison Jones se jmenuje, myslím, ta legendárka, která vám zničí zbraň oponentovi a lízne vám tolik karet, kolik měl durabilitku, takže je to výborné třeba proti paladinskému Gazefordu Sword of Justice, že jo, který má 5 durability a pokud ho použijete, tak si líznete 5 karet a získáte takovou převahu nad svým oponentem, že si může jít nasrat. On samozřejmě hraje i Uzu, která mě ani tak nesere. Holyfire je pro něj dobrý, protože si nemůžu lízat víc karet, ale a já budu muset vytradovat našeho milého Anuse, ale Chilwin Death je dobrá karta na zahrání, anebo půjdu do ksichtu. 4, 6, 7, 8 je málo, to radši vytraduju. Bohužel jsem neměl co vytradovat tak, aby
mi to zůstalo a potom mi to healing to tam vyhýloval, protože náš milý Blood Knight nebyl na 4 HP, ale pouze na 3, což ale ani tak nevadí, protože furt tu zůstává ten odkaz našeho epického Anuse. Dobře, takže nebyl to Isra Awakens, který dává všem minionům, vlastně všem kromě Isery, za mega damage, za 5 myslím, vlastně nejsem úplně jistý. Jinak Laughing Sister, no, já to vidím, že udělám takhle. Fuck. OK, psi tam asi jebají, nebo nevím. Já bych mohl hodit Lightning Storm, Fermental. A nebo si to Lightning Storm šetřit a rozmrdat to tak plus Fermental a tak. Což mi nevyjde na totem. Ale Fermentala chci dostat do hry, takže to udělám tak, jak jsem říkal. Takto. Takto. Takto, krásně mi to vyhýluje. Ještě totem samozřejmě, no ten si měl dát jako první. Tontorem, výborně. Krásně healing totem value. A myslím si, že i přes to, jaké má dost dobrý deck. Death. Jo, jasně, Fermental logicky. No to, kolik má kurva zlatých karet, tak je to docela lamka. Nechci to zakřiknout teda, zaťukám. Doufám, že nebudu šikat psi. A já si myslím, že tam můžu jebat jenom další. To je příští kolo lethal, si myslím. 4, 8, 12, 13, 14. 18. For lethal. To je lethal na bordě dokonce. No to už ne. Ale je to přesně lethal, pokud dobře počítám, dámy a pánové. Takže tam, tak toto je určitě lethal. Že tam všechno najebeme. Rozbijeme mu hlavu a já se s vámi už uvidím u další hry. Jak vidíte, tady posunuli jsme se už na rank 14, protože jsme opět v epickém win streaku. To byla totiž třetí hra za sebou, jak víte, tak jsme dostali 2 hvězdy. A chyběla nám pouze jedna hvězda do 14, takže logicky jsme to ovládli. Jinak toto je dost slušná ruka až na toho mentála, který se tu nějak přisral, když to nemá. On má sixpack? On má ohnivý sixpack? The best card ever. Hrajeme proti Nadrimu, což je Warlock. A tak mě napadlo kurva, že Exka se proti Warlockovi většinou nenechává. Actually, pokud je to agrolog, tak se Exka docela hodí, ale jinak je totálně na hovno a jediná karta, kterou potřebujeme, je Lightning Storma. Kterou jsme tam stejně neměli, takže ne, já jsem nakonec rád, že jsem si nechal tu exku. Pokud je to Handlock, tak potřebujeme Earthshock na Twilight Drake 40. Rockbiter se hodí na toho 1-3 taunta, kurva, nikdy nevím, jak se jmenuje, Voidwalker. A co ještě by tam tak mohl hodit? Voidwalker, Coin, Young Priestess a jsem dead. Jo, dobré. Lightning Storma, výborně. Jinak toto značí, že to je Zoo Warlock pravděpodobně, anebo jenom nějaká směsice, protože na ranku 14 ještě nemůžeme předpokládat nějaké epické deky. Kromě mojeho samozřejmě. A to jenom proto, že jsem pes a natáčím to pro vás a hraju tím pádem takhle pomalu. Jinak turn 3, jasný, Unbound. Doufejme, že nemá Shadow Bolt nebo Soulfire. A když má Soulfire, tak doufejme, že si discardne nějakou dost dobrou kartu. Soulfire. Wolfrider, Mortal Coil. What? Druhý Unbound bohužel bude muset ještě počkat. A musím to jebnout takhle. Tak milý Nadry. Doufám, že nám nepřerušíš náš Flame Strike. Co to melu? Náš win streak. Už mám noční mory z flame strikeu, co by udělal. Ani mluvit nemůžu přes ten fucking nos. No, jako co se ještě chystáš udělat?
Coin. Pes. Ara, blbe. Jo, to tam jebnu. A nechám to tak. Další kolo by teoreticky totiž mohla být Unbound Lightning Storm, takže proto jsem tam nedával ten jeden hit Exco. Protože když mám Lightning Storm, tak už ho můžu dodělat tímhle. A myslím si... Kurva. Mortal Coil. Tak to byl velmi dobrý play. A myslím, že teďka je jasný play Firemental. Jinak je to, jak jsem předpokládal, nějaká ta směsice, že to není žádný určitý deck. Není to ani zoo, který se specializuje na agro a na vyhazování co nejmenších psíků. Ani Handlock, který drží karty strašně dlouho a pak vyhází toho Twilight Drakea. A hraje celkově větší karty jako Gianty a tak. Ani Murloc Warlock, který je ultimátní agro. Já teďka jeho Ezreal Drakea counternu mojím Ezreal Drakem, protože proč ne? Uvidíme, co si líznem. Kdyby to byl Rockbiter, nebude, tak bychom mohli zabít oba, což je škoda. Takže tím pádem to je totem, kill a nechám to tak. Spell damage na bordě se hodí a myslím si, že možná i přežije. Když teoreticky by to měl vytradovat. No, asi jo. To the face! Come on, to the face! Takže náš oponent se rozhodl jít do ksichtu, tak... A má úzu. To mi trošku kazí plány, ale... Ještě Shadow Flame. Wow. To byl velmi dobrý play. Jinak teďka já dostanu... Spell Damage Totem. Nebo taky ne, takže hrajeme Unbounda. Hodím tam toho Blood Knighta, hodím tady žádné Divine Shieldy. Operovat nebudou. Shadow Flame. On to krásně může vytradovat, ale já tady mám ten Lightning Bolt v záloze. Holy shit, tak náš oponent jede přímo do ksichtu. Dostali jsme mana krystal. Lightning Storm je jistá, Lightning Storm, Lightning Bolt, vypnutá borda. Pokud má nějakého Ragnarose nebo já nevím, co by nám mohlo dát za 8, tak jsme v prdeli. Jinak to zahraju s Gadgetson Auctioneerem. Já jsem nejdřív zahral Lightning Bolt. Feral, no, zahral bych Ferala, no. Já tam asi radši hodím totem. Ne, mám. Mám tady Gadgetsona, takže ho musím vycucat, plus mi to ještě buffne. Našeho epického Unbounda, tak... Teďka jsme v velmi dobré pozici a myslím si, že pokud přežijeme tenhle tah, tak už by se mohl zpět do hry dostat jenom dalším Shadow Flamem. Life up, máme 4, 8, 11. Nevím, co by to mohlo být. Siphon Soul, takže nám siphne zmrdečka a healne se, což nám ale vůbec nevadí, protože my musíme zahrát teďka Feral Manatite, aby jsme získali trošku karetní výhodu. A Lightning Bolt je zbytečný, i když bych mi mohl líznout kartu docela důležitou. Ale zároveň se bude hodit jako removal, takže si ho radši nechám. Exka se docela hodí, ale možná tak už jenom do ksichtu, protože s 8 HPčkama si přece jenom nemůžeme moc dovolit hitovat nějaké Leeroye 6 dvojky a podobně. Co by mohl hodit? Co by mohl hodit? Jinak toto je lethal. Docela jistý. Takže možná... 3... 7... Jo, dámy a pánové, je to lethal, takže... Já mu hodím well played. Ještě si to spočítám, a nejsem za debila. 7, 10...
Takže dostali jsme se docela ze sraček, ze kterých jsem myslel, že už se nedostaneme. A jsem rád, že se nám to povedlo. A já se s váma asi už uvidím u další hry. Lezeme po žebříku nahoru a nahoru, už nám chybí pouze jedna hvězda, respektive dvě hvězdy do dalšího ranku. 13, nevím ani co je, chtěl jsem říct, jaký je tam minion, ale whatever. Feral Spirita si proti... nechám, kdyby to byl agrolog. A doufám, že nás tento log pustí, jinak kdo zazumí rusky, tak prosím, ať mi tady toto přeloží. Bych rád věděl, jak ho mám oslovovat. Jinak pro dnešek to bude... Anekceň, protože to tam má napsané. Jinak tady vidíme, že to není handlock a že to je jasný murloglock, takže musíme vydržet první dvě, tři kola. Naschledat si Feral Spirity, to tam se hodně hodí, dostaneme pouze jeden damage do ksichtu. Další kolo Unbound a potom už tam jebeme Feral Spirity. Fuck. Nejdůležitější karta, kterou si musím líznout, abych vyhrál, je... Já mu to asi rockbitnu? Blbost. Lightning Storma. Pokud si líznu Lightning Stormu, tak mám hodně velkou šanci na výhru. Pokud si líznu dvě, tak už je to docela jistotka. Kurva, tady někomu chodí karty. Teďka mu musím rockbitnout tohle. Dát damage jdou. Protože to přece jenom je 3 damage navíc. A takhle aspoň nemůže one-shotnout žádného vlčka. Další kolo můžu dalšího Feral Spirita. Toto bude jinak, jak jste si asi všimli, hodně rychlá hra. Murloky nemám rád. Kurva, Shadow Bolt. A druhý Soulfire a jsem v prdeli. OK, tak to jsem taky v prdeli. Ty vole. Lightning Storm! Já tam musím mít další Ferala, mě nic jiného nezbývá. Lightning Storm. Pojď. Aspoň mu zabiju tohle teoreticky. Kurva. Prostě Lightning Storm, to je jediná možnost, jak se dostat z tady tahle sračky. Vipelo boardu, víceméně. Dámy a pánové, tohle nevidím moc nadějně. Můžu mu boltnout toto, zachrání mi to 3 damage. No, to je tak jediné, co mi zbývá. Máme ještě jedno kolo na to, aby jsme si lízli Lightning Stormu a potom už jsme v prdeli. A tady tahle deck je hodně slabý proti Murlokům, ještě když mu takhle kurva vyjdou karty. Že já jsem Murloky teda hrál chvíli, vůbec mě to nebavilo. Takové komba mu tam... Jo, to není ten, aha, já jsem myslel, že to je ten pes, který si vyvolává druhého psa. Jinak teďka máme do ksichtu 3... Lethal? 10 damage. 11. Takže one shot of lethal. A troufám si říct, že tahle hra už je v prdeli. No, zajímavá volba, nejít do ksichtu. Možná je dobrá. Tím bohužel už nic neudělám. Milý Argusy, potřeboval jsem tě předtím. 2, 5, 7, 9. Takže bohužel dnešní epický den zakončíme prohrou. Děkuju za zhlédnutí, naši věrní pejskové. Tady se podíváme, jak nás rozepsí. Rozepsí je pejska.
Takže ještě jednou děkuji za zhlédnutí, dejte like, pokud se vám video líbilo, dejte dislike, pokud se vám video nelíbilo a napište proč, nebuďte takový ti psi, kteří nám dislikují videa, nás to pak strašně radí. Ne, dobře, dělám si srandu a nemyslím, abyste byli psi, vy buďte psi, protože vy jste naši věrní pejskové. Nechci, abyste byli čoklové, protože to jsou ti čoklové, kteří nejsou hodní. No už tady zase melu sračky, bohužel jsme se nedostali na rank 13, na který jsem doufal, že se dostaneme, ale pořád to máme. Naprosto netuším kolik, už to nebudu protahovat, takže sdílejte se svojí babičkou, like, comment, subscribe a čus.